Jmenuji se Nikola Vápeníková, je mi 14 let, předu dělám 7 let. Začala jsem s čudem vlastní a potom jsem přestoupila sem na vyhnutí. Byla jsem na kvalifikačním turnaji na mistrovství republiky v Brně. Vyhrála jsem první místo, ve váze nás bylo 5, z toho 3 zápasy jsem vyhrála a jeden bohužel vyhrál. Díky vítězství v Brně jsem postoupila na republiku do Jablonce, která se koná 14. listopadu 2011 v Jablonce.